Naropa, what is in your view the biggest challenge the world is currently facing? Naropo, co je ta největší výzva, kterou svět právě teď čelí? First, I would like everyone to know that the world as it is appears in you. A nejdříve bych chtěl, aby každý věděl, že svět takový, jaký je, se objevuje v tobě. The world does not exist independent of you. A svět neexistuje nezávisle na tobě. Without you, there wouldn't be a world. Bez tebe by ten svět nebyl. And a great challenge is that people start to love themselves. A velkou výzvou je, že se lidé začnou milovat And sami sebe. And that also means to be themselves. A to také znamená, aby byli sami sebou. Not to follow any religious or political dogma. Nenásledovat jakékoliv náboženské nebo politické dogma. And also not a personal dogma. Ale také ne osobní dogma. And my view is that the world is full of pain. A můj pohled je, že svět je plný bolesti. Full of tiredness. Plný únavy. And that makes it also more possible that a transformation is coming. A to taky více umožňuje to, aby přišla transformace. But we are not waiting here for any Messiah or anyone who's saving you. Ale nečekáme tady na žádné spasitele. It's the intelligence in you that has an urge to wake up. Ale je to inteligence v tobě, která cítí tu naléhavost se probudit. This existence wants to wake up through you. Tato existence se chce probudit skrze tebe. In spite of you. Navzdory tobě. And then it's possible to see everyone else as fellow human beings. A pak je možné vidět každého jako spřízněnou lidskou bytost. We love to share and not anymore to have. Už chceme sdílet a ne už mít. So it also feels like a responsibility to go into this challenge of the world. Vnímáme, že je to i jako zodpovědnost jít do této výzvy ve světě. Yeah, it's a great responsibility to clean up the dirt inside of you. Je to velká zodpovědnost očistit tu špínu uvnitř tebe. Yeah. If there's any negativity in your mind or in your heart, you spoil your environment. Když je nějaká negativita ve tvé mysli nebo v tvém srdci, tak ničíš své prostředí. Your fears and negativity is poison. Tvé strachy a negativita jsou jedem. So transforming it, you come to the loving quality. Když je transformuješ, tak se dostaneš k té milující kvalitě. And love is something one can never keep for oneself. A láska je něco, co si člověk nemůže nechat jenom pro sebe. Its nature is to share. Její přirozeností je sdílet. So there's a deep sense in human beings that a transformation needs to be made. Že v lidech hluboký pocit, že je potřeba dosáhnout transformace. And we are part of creation. A my jsme součástí stvoření. We are the creative energy. My jsme ta tvořící energie. So we don't have to wait for others to do it for you. Takže nemusíme čekat na druhé, než to za tebe udělají. But we live this creativity. Ale žijeme tuto kreativitu. And we stop with all the negative tendencies. A opustíme veškeré negativní tendence. We stop poisoning ourselves and others. Přestaneme trávit nebo otravovat druhé i sebe. So yes, indeed, we are very responsible. Takže opravdu jsme velmi zodpovědní.